Ahoj, jmenuji se Radka Mokrá, doposud jsem působila na Králově poli a od příští sezony se stanu novou nahrávačkou Šelem. Pocházím z Bohdalova a mamka mě přihlásila na volejbal do Nového Veselí, kde jsem vlastně začínala. Pak díky panu Novákovi jsem se dostala do Brna a tady jsem studovala 4 roky sportovní gymnázium Ludvíka Daňka. Tak určitě za největší úspěch beru 3. místo, když jsme vyhráli se starší žákyněma a tam jsem vlastně byla oceněna i nejlepší nahrávačkou. A pak asi 2. místo, kdy jsem hrála extraligu kartek. Já jsem za to moc ráda, protože doufám, že mi předala spoustu těch zkušeností, které pak jako můžou v tom se třeba dostat další sezonu nebo přes příští sezonu do základní sestavy. Tak holky znám, vlastně s Šárkou Šloufovou, s Lenkou Podrázkou jsem se potkala už na KPčku, sice jsem s nima nehrála, ale potkali jsme se. Vlastně Šárka Sklenářová, tak to je moje učitelka na škole a holky, nebo ty znám jako odvidění, jako z extraligy. Tak určitě se těším na fanoušky, doufám teda, že to bude povolený a že uvidím plnou koničku, protože na KPčku je to těžké zaplnit plnou tribunu, tak doufám, že tady to někdy zažiju. Těším se na novou výzvu. Fanděte nám. Ahoj!